rozkládá ty bílkoviny velmi rychle. Takže trochu se jich tam dostane do toho tlustého střeva, ale minimum. Navíc, i ty, co se tam dostanou, tak když je tam dodáte takhle hotové, tak když nemají se čím živit, tak zase chcípnou a zase je vyženou v podstatě ty škodlivé bakterie, které my živíme třeba tou vysokotukovou dietou. Dáme si hamburger a tím jako ten účinek toho jogurtu smažete. Druhý způsob. Takže aktivně. Trošku těch dobrých bakterií si tam dáte, ale já říkám teďka, že účinnější způsob, jak podpořit růst tady těch dobrých bakterií, je dát jim v tom tlustém střevě tu potravu, kterou oni potřebují, a oni se tam pomnoží sami. A ta dobrá potrava pro ně jsou právě ta prebiotika. To znamená, to jsou látky, které podporují růst tady těch dobrých bakterií. A tady ty látky, těm se říká oligofruktosacharidy, a jsou obsažené úplně nejvíc, jsou v česneku, v cibuli a v obilovinách. Všechno rostlinné produkty. Ale v menší míře jsou i v dalších, jo. V podstatě ve všech rostlinných potravinách najdete ta prebiotika, která podporují růst těch dobrých bakterií. Takže dá se říct, že vyrovnaný vegetariánský jídelníček vám zajistí prostě nejvyšší možný obsah těch prebiotik. Ten česnek a cibule syrový, anebo když jsou... Samozřejmě v syrovém stavu jich obsahují nejvíc. Kolik se to zničí? Na to nedokážu úplně odpovědět. Není to asi... Zase těch studií totiž na to ještě není tolik a není to tak zpracováno, aby tam na to dokázala odpovědět. Zdá se, že to není úplně jako s antioxidanty, že by se jich tolik ničilo tím tepelným zpracováním. Určitě je něco tam zůstane zachováno, ale nedokážu vám říct procentuálně. Co klíčí, v klíčku máte nejvíc živin, že jo? Z toho vyroste celá další rostlina. Když se teda antibiotika do tomu hodně doporučuje, aby jsme koupili si ty probiotika, které jsou po použití antibiotik, tak do jaké míry se tam zůstanou, nebo hned má člověk jít na česnek a na cibuli a tak dále. Jo, rozumíte, jestli tam má tu střední floru obohatit tím kupováním. Tady to je nejúčinnější. Ta prebiotika jako potrava pro ty bakterie je nejúčinnější. Když to ještě posílíte a prostě koupíte si kapičky v lékárně, kde si jako vlastně dodáváte ty dobré bakterie, nic s tím neskazíte, ale tady to je účinnější způsob, jak jsem řekla, jo? Protože vlastně i v těch kapičkách dodáte už hotové bakterie, ale jakmile si na ně dáte ještě hamburger, tak vlastně ta potrava, kterou vydáte těm zlým bakteriím, tak umožní těm zlým bakteriím se pomnožit a v podstatě vytlačit zase ty dobré. Je to vždycky otázka rovnováhy, kolik procentuálně tam máme těch dobrých bakterií a kolik jako těch škodlivých. Ty škodlivé právě hlavně těmi tuky a hlavně těmi nasycenými. Co se teda stane na desakrady spravy? Přežitelně to špatné? No, otázka je zase o tom, jestli mají ty bakterie nadbytek energie, nebo jí mají nedostatek. Jo? Můžete mít redukční jídelníček, který nebude obsahovat vůbec žádné cukry a bude mít jenom tuky, ale je to zase otázka rovnováhy té energie. Pokud budou ty bakterie v podstatě hladově, jo, a nedáte jim té energie dost, tak zase nemůžou nějak jako extrémně přebujet. No. Normální sopa nebyly stačila třeba nutoková strava. No, 85% byly tuky z tuky výpoviny. Tam dochází právě k tomu nežádoucímu přemnožení těch bakterií a k nežádoucímu ovlivnění té inzulinové rezistence. A to může nastat i u štíhlého člověka. Jo? To je vysvětlení, proč někdo, i když je relativně štíhlý, tak se u něj rozvine prostě cukrovka. A jiný, který je podstatně korpulentnější, tak u něj se cukrovka nerozvine. Prosím. Já se chci zeptat u toho česneku, když se to přežene. A vezmeme si třeba celou palici českýho, ne čínskýho. Ale nebo třeba dvě palice. Dají se sníst ty čtyři. Ale když to opravdu přeženete, jak to pálí? Může to člověku taky ublížit? Když toho s ním 10 deka, 20 deka? Na žlučník to má účinky zvláštní, protože
zvláště v kombinaci s tuky. Jo? Když máte hodně tučné jídlo v kombinaci s česnekem, tak tam to může mít nežádoucí účinky na žlučník, ale právě ty sliznice, no, může to poleptat sliznice. Uh-huh. Dobře, díky. Je to takové varování, že jo? Je to prostě výraz na chuť, tak to nám jasně říká, jako že toho používat málo, že jo? Vlastně, to pálí, tak je to jako od přírody nebezpečí. Používat spíš pravidelně, ale v menším množství, jako ne v extrémních množství. Tak. Může mít vegetariánská strava taky jako nějaké problémy? Může vegetarián z toho, že je vegetarián, mít nějaké zdravotní problémy? Může. Na prvním místě bych zmínila právě to nevhodné složení jídelníčku. Vegetariánská strava neznamená jenom prosté vyloučení masa z jídelníčku. Znamená to doopravdy přeskládat ten jídelníček a založit ho na těch celozrnných obilovinách, luštěninách, zelenině, ovoci, semínkách, ořechách. To tam musí být vše zastoupeno. Nemůžete prostě vynechat jednu skupinu potravin úplně, nebo žít právě na průmyslově zpracovávaných potravinách, na hranolkách, kole, tatrankách a podobně. To není dobré složení. Z toho, když člověk vyloučí úplně všechny živočišné produkty ve své stravě, to znamená, že se stane veganem, tak hrozí to nebezpečí, že může mít nedostatek vitamínu B12. Takže všem lidem, kteří chtějí ať už experimentovat nebo stát se vegetariány, bych doporučila, aby si nechali změřit hladinu vitamínu B12 a přibližně jednou za rok si ji nechat překontrolovat. Není to drahé vyšetření, je poměrně levné a dostupné. Druhým možným problémem, zvláště u lidí, kteří kompletně vysadí všechny živočišné produkty, je nedostatek vápníku. Tady to je studie, která je z Velké Británie a ukazuje, že laktoolovegetariáni, to znamená ti, kteří jejich součástí jídelníčku jsou mléčné výrobky a vejce, tak mají v podstatě srovnatelný příjem vápníku jako ti, kteří jedí běžnou stravu. Ale vidíte, že vegani, ti, co úplně vynechávají živočišné produkty, mají výrazně nižší příjem toho vápníku. Ale dobrá zpráva je, že i čistě rostlinná strava může obsahovat dostatek toho vápníku. Jenom je potřeba trochu se podívat na to, než se člověk stane striktním veganem, podívat se trochu na ten obsah v potravinách. Jo? Hodně vápníku je například v ořechách, v máku, jo, v různých semínkách. Ale je potřeba tady ty potraviny v podstatě aktivně začleňovat do toho jídelníčku. Další dobrou zprávou je, že jak ten vitamin B12, tak i vápník se dodávají do těch přípravků nebo do těch potravin pro každodenní použití pro vegany. Takže například sojová mléka, různé vločky ke snídani, tak jsou často obohaceny o tady ty dva vitamíny. Já jsem nedávno četla studii, přeposlal mi doktor Pribiš z Andrewsovy univerzity, taky má na starosti katedru výživy. A právě se hodně hovořilo o tom, jestli některé rostlinné produkty mohou obsahovat vitamin B12. On mě ujistil, že tomu tak je, že jsou studie, které to potvrzují. Mnohonásobně potvrzené, že například právě řasa chlorela nebo zelený ječmen, že obsahují aktivní formu vitamínu B12 a u té řasy chlorely je úžasný to, že ona obsahuje 11x více vápníku než mléko. Takže vlastně řeší, je to rostlinný produkt a zároveň řeší to, co chybí těm veganům, těm na čistě rostlinné stravě. I tu B12, i ten vápník, navíc mají celou řadu enzymů a rostlinných hormonů. Oba tady ty problémy jsou řešitelné, prostě není, jako, jenom by o nich člověk měl vědět, když na takový jídelníček jde. A jsou to problémy, které jsou řešitelné, je potřeba si o tom v podstatě jenom něco přečíst a prostě zorientovat se v tom, v jakých potravinách jako tady těch látek je více. Důležité taky je, že ne u všech veganů se vůbec ten nedostatek vitaminu B12 prostě vyskytne. My nevíme úplně přesně ty mechanismy, které vedou k tomu, že u někoho ten nedostatek propukne a u někoho ne. Ale zkrátka, když člověk chce na takový jídelníček přesedat, měl by o tady tom nebezpečí vědět a měl by se trochu zabývat tím, v jakých potravinách jsou obsažené a co dělat pro to, aby ho neměl nedostatek on sám.
Druhým, třetím takovým pseudoproblémem, o kterém se hodně mluví, jsou omega-3 nenasycené mastné kyseliny. Mluví se o tom, že my potřebujeme jíst ryby, protože tam jsou ty zdravé omega-3. Je to pravda? Ne. Je pravda, že malé ryby se živí fytoplanktonem, který je v podstatě koncentrovaným zdrojem těch omega-3 nenasycených mastných kyselin. Dokosa hexánové a eikosa pentánové kyseliny. Těmi malými rybami se živí velké ryby a z těch se potom vyrábí rybí olej, který je koncentrovaným zdrojem těch omega-3 nenasycených mastných kyselin. Nicméně důležité je, že omega-3 nenasycené mastné kyseliny jsou také v rostlinných potravinách, a to kyselina alfa-linolenová. A nejbohatším zdrojem těch omega-3 z rostlinných potravin je lněné semínko. Ale jsou to i další oleje, jsou to ořechy, ale i listová zelenina. Takže pestrý vegetariánský jídelníček obsahuje bohaté množství omega-3 nenasycených mastných kyselin, které potřebujeme k našemu zdraví. To jsou jiné druhy omega-3 v těch rostlinách. To jsou jiné druhy těch omega-3 v rostlinách. Je to alfa-linolenová, která dříve se předpokládala, no, že je pouhým prekurzorem tady té eikosa pentánové, ale není to tak. A argumentovalo se stále tím, že ta konverze alfa-linolenové na eikosa pentánovou není dostatečně účinná, aby pokryla naše potřeby. Nicméně, ta samotná alfa-linolenová kyselina má svoje vlastní zdravotní účinky. A já vám to teďka hnedka ukážu na dalších studiích. Zatímco tady to byla taková provokativní studie, která sledovala poměrně velké množství lidí po dobu 4 let a rozdělila je v tom jídelníčku na 4 skupiny. V první skupině zvýšila obsah ryb v jídelníčku, v druhé skupině zvýšila obsah ovoce v jídelníčku, třetí skupina jedla více ryb i ovoce a čtvrtá skupina dostala doporučení jenom takového racionálního jídelníčku. Jo, takové základní zásady, nemoc tuku a nemoc smaženého a spíš libovější maso a víc zeleniny a tak. No a výsledky ty výzkumníky naprosto šokovaly, protože celková úmrtnost a úmrtnost na kardiovaskulární choroby byla vyšší ve skupině, která konzumovala ryby, než ve skupině, která byla doporučena jenom běžná racionální opatření v jídelníčku. Takže to bylo takový první náznak, že s těmi rybami to nebude úplně tak žhavé, jak se předpokládalo. To vedlo potom výzkumníky k tomu, že v podstatě uzavřeli tady tu záležitost tak, že nemáme dostatek důkazů, které by nás opravňovaly k tomu, že omega-3 nenasycené mastné kyseliny z ryb jsou důležitou součástí jídelníčku a že je potřeba dalších studií. Ano. Japonci přece pijí jenom ryby, víceméně, a ty mají jeden z nejvyšších jako života. Nicméně jsou to ryby v jejich jídelníčku. Říkáš, že právě kolik zeleninu, co jíží Japonci ještě? Rýže, tofu, řasy. Jsou to ryby. To ryby možná eskimáci, možná žirov. Možná, jestli jste si to nespletla se eskimákama. Japonců může být celá řada. No, to je intervenční studie v západních zemích, kdy přidali k tomu jídelníčku, co lidé jedli ryby a zvýšili jim vlastně... Nebo Japonci v Grónsku. To je další faktor. Jo? V těch velkých rybách je těch omega-3 více než v těch malých rybách. Je to koncentrovanější zdroj, ale doopravdy dochází k akumulaci nejenom těch pozitivních věcí, ale i těch látek, které znečišťují prostředí. Zvláště je to rtuť a jsou to další polychlorované bifenyly a podobně. Tak pojďme se posunout. A výsledky teďka z další velké studie, kde sledovali více než 76 tisíc zdravotních sester. A tam měli detailní jídelníčky od takového velkého množství žen a rozdělili ty ženy v podstatě na 5 skupin podle množství té alfa-linolenové, to znamená té omega-3 z rostlinných zdrojů.
a zjistili, že tady ženy ve sloupečku jedna měly nejnižší příjem té alfa-linolenové a v pátém sloupečku nejvyšší. A zjistili, že ty, co měly nejvyšší příjem té rostlinné alfa-linolenové omega-3, tak měly poloviční úmrtnost na kardiovaskulární úmrtí, než ty, které měly nejnižší příjem. Takže zdá se, že ta alfa-linolenová má svoje zvláštní specifické účinky, které nejsou dány pouze tou konverzí na EPA. Dalším pseudoproblémem, který se často vytýká vegetariánské stravě, ale je prostě mimo, není podložen vědecky, je v uvozovkách, že se říká, jsi vegetarián, budeš mít určitě nedostatek železa. Není tomu tak. Studie ukazují, argumentuje se vždycky tak, že absorpce hemového železa z masa je podstatně vyšší než toho, které přijímáme z rostlinných potravin. Ale důležitý faktor je, že vitamin C zvyšuje vstřebávání železa. A studie také ukazují, že hladiny hemoglobinu, to znamená krevního barviva, jsou naprosto srovnatelné u běžné populace, u laktou, u vegetariánů a u veganů. V čem se tyto populace liší, je hladina takzvaného feritinu, což je zásobní forma železa. Tato hladina je nejnižší u veganů, trochu vyšší u laktou vegetariánů a nejvyšší u běžné populace. A co ten feritín dělá? Je pozitivní nebo negativní? Často se mluvilo o tom, že vy máte málo zásob jako vegetariáni, tak to je škodlivé, ale zjistilo se přesný opak. Zjistilo se, že čím více té zásobní formy železa máte, tím vyšší máte riziko, že dostanete i cukrovku a tím vyšší riziko také kardiovaskulárních chorob. Jo? Takže to, že člověk má malé zásoby toho železa, je jenom dobře. No a co anémie? Tak samozřejmě ho nesmí mít zase tolik málo, ale jak jsem uvedla, ty studie ukazují, že hladina toho krevního barviva, podle kterého se posuzuje, jestli má člověk anémii, jsou srovnatelné mezi vegany, laktovou vegetariány a běžnou populací. To znamená, že když je člověk chudokrevný, tak je potřeba pátrat po příčinách, proč je chudokrevný. Pochopitelně jídelníček je jedno možné vysvětlení, ale těch důvodů, proč člověk může být chudokrevný, je celá řada. Může ztrácet někde krev, může mít příliš silnou menstruaci, nebo tu krev může ztrácet vnitřně, může krvácet do žaludku. Může nedostatečně krvit, nedostatečně tvořit ty krvinky. Může se nadměrně rozkládat to krevní barvivo. Těch příčin chudokrevnosti, anémie, je obrovské množství. Když je člověk vegetarián, chudokrevný, tak je pochopitelně důležité s ním probrat jídelníček a zjistit, jestli má dostatek železa ve svém jídelníčku. Ale pokud zjistíme, že v jídelníčku je ho dostatek, tak potom potřebujeme pátrat po jiných příčinách, tak jako u běžné populace. Nemůžeme to uzavřít, že je chudokrevný z toho, že je vegetarián. To je jakoby špatný závěr, nebo příliš urychlený. Že mu teda slouží to zásobní železo v tom těle? My ho potřebujeme právě pro čas, kdy zrovna nepřijímáme potravu, kdy to železo nedodáváme potravou, tak my se ho potřebujeme uvolňovat, že jo? Krevní barvivo neustále potřebujeme a tam je právě železo nedílnou součástí. Takže my ho do určité míry potřebujeme, ale když je ho příliš moc, tak to prostě škodí. Až se zeptám, kromě krve se to železo využívá? Železo je potřeba úplně ke všem metabolickým pochodům v podstatě. Jo. To není jenom otázka krvine, úplně ke všem buněčním pochodům v podstatě je potřeba železo. Tak a teď se dostáváme k poslední části a to je oficiální stanovisko odborných společností. Ukázali jsme si, že vegetariánská strava může mít pozitivní účinky jak v krátkém horizontu, tak v dlouhém. A vedlo to odborné společnosti také k oficiálnímu prohlášení a sice, že náležitě plánovaná vegetariánská strava, a to včetně veganské, to znamená, kdy vyloučíme úplně všechny živočišné potraviny, je nejenom zdravá, ale obsahuje taky všechny důležité živiny a má pozitivní zdravotní účinky v prevenci a léčbě některých nemocí. Dále tyto společnosti shodně říkají, že náležitě plánovaná vegetariánská strava je vhodná pro lidi v každém věku, a to včetně těhotenství, kojení, dětského věku, stáří a je vhodná také pro sportovce.
Nicméně, vegetariánská strava může obsahovat doporučená množství všech živin, a to včetně těch problematických, o kterých jsme mluvili, omega-3, mastní kyselin, železa, zinku, jodu, vápníku, ale i těch nejproblematičtějších, jako je vitamin D, vitamin B12. Ale vzhledem k různorodosti dietních zvyklostí mezi vegetariány je důležité individuální posouzení toho jídelníčku a takový nutriční terapeut, profesionál, co se týče složení toho jídelníčku, může pomoci vegetariánovi také ve volbě vhodných potravin, například těch, které jsou obohacené tím vápníkem, vitaminem B12, může ho upozornit na ty zdroje těch problematických živin, tak aby ten jídelníček obsahoval všechno, co člověk potřebuje. Oficiální stanovisko těchto odborných společností, to znamená Světové zdravotnické organizace, Kanadské dietní organizace a Americké dietologické asociace, plus výsledky ještě čerstvějších studií, vedly také Českou diabetologickou společnost k oficiálnímu doporučení. Začlenila vegetariánskou stravu jako doporučovanou alternativu k dietní léčbě diabetu. Pouze s tím upozorněním, že je možné vzhledem k pozitivním účinkům vegetariánskou stravu diabetikům druhého typu doporučit, ale je potřeba dát pozor na to, aby to složení jídelníčku bylo náležité, aby byly pokryty i ty problematické živiny, o kterých jsme mluvili. Takže oficiální prohlášení České diabetologické společnosti je, že tuto stravu je možné pacientům doporučit, ale po konzultaci s lékařem a nutričním terapeutem. Já vám děkuju za pozornost. Thank you.